Nazdárek. Opět v lese. 17. duben. Jaro, jak vyšíte. Před chvíli jsem vystoupil z autobusu poblíž Jablunkovského průsmyku a teď si to směřuju na naše tábořiště. Takový flek, který máme tady v lesích. A měl by přijít i kámoš. A zůstaneme do zítřka. Jako jsem tady už asi po páté a pořád ve sněhu. Fakt pořád ve sněhu. Už bych uvítal, kdyby sníh nebyl. Květin je za dveřma. Úplně cítím to jaro. A tady se už pracuje. Zdar. Jasné. Zdar. Tak co, jak je? Tak ide to, no ale lepšie je to odlúpať, sa to potom odlupuje ako škrupinka. Hádam nám, nezačne pršať, no. Ne, bude snežiť. To musíme to rýchlo natiahnuť, až nezmoknúť. Dobre, idú na to. No a spaní je hotové. Ano. To je vlas. To je vlas. To je vlas. To bylo tu. Zajímavé. Makej, mladej, makej. Jde jak po masle. Aby si ju prvo naostriť. Ohybať. Prvodky odložíme na strom. To je tak, když pálíte smolné dřevo.
jsme po večeři, kdy jsem dělal krevety na česneku s paprikou a těstovinama. A vylezli jsme teďka s kámošem na jednu paseku, abychom se podívali, jak vypadá modré nebe. Vlastně po čtyřech dnech, kdy neustále sněžilo, pršelo a konečně se vyjasnilo. Krása. Tak a ještě klasické nahřívání bod před spaním. No a uvidíme se zítra. Dobrou noc. Dobré ráno. Noc proběhla úplně v pohodě. Jako vždy. Je 7 hodin asi, nebo půl 8. Celou noc bylo kolem nuly. Dokonce i sprchlo. Ale nic, co by se nedalo přežít. Takže něco pojíme. Pak se zbalíme a vyrazíme domů. Víkend je u konce a já si už mašíruju na nádraží do mostu u Jablunkova na vlak a pofičím domů. Ještě jsem vám chtěl povykládat jeden zajímavý příběh, který se tady udál, a ukázat jednu zajímavost, ale jednak mi dochází baterka a v tom sněhu byste toho moc neviděli, takže příště, protože tady jezdíme tak jednou měsíčně, takže příležitost určitě bude. Ve videu jste viděli takové naše klasické táboření, jak ho děláme, tak pokud se vám to líbilo, tak dejte palec hore, pokud ne, tak palec dole, a nebo si dělejte, co chcete. Hlavně si mějte fajn a zas někdy. Čau.